Knihu Milovníci knížek jsem editorsky připravil spolu s básníkem Jiřím Žáčkem. Kdysi jsme s Jirkou Žáčkem asi před 4 lety vydali antologii českého aforismu, do které přispělo asi 70 českých spisovatelů. A tak nás napadlo, že bychom mohli připravit další podobnou knížku pro čtenáře. Oslovili jsme asi 80 českých spisovatelů s tím, že nám přispělo 50 aforismy, fejetóny, úvahami na téma čtení, psaní. A já jsem k té knížce udělal ilustrace, tak fotomontáže. Kromě příspěvků spisovatelů, jejich úvah a fejetonů, jsme do knížky vybrali ještě aforismy, nejen českých autorů, ale i světových. A přečetl bych jenom pro takovou malinkou ukázku pár aforismů. Těžký osud spisovatele. Být závislý na spolupráce hlavy se zadkem. Gabriel Laub. Nejhorší jsou spisovatelé, kteří nemají co říci, ale nedají pokoj, dokud to neřeknou. Lubomír Brožek. Aby měl spisovatel úspěch, musí být buď mrtvý nebo cizinec, nebo musí psát perverzně. Nejlépe je být perverzním zahraničním neboštíkem. Tu vím. Napsal 8 knih. Určitě by udělal líp, kdyby zasadil 8 stromků nebo splodil 8 dětí. Lichtenberg.